Dělejme, vole, pěkně. Pane, jsi prošla, je, prošla jsi. Alka, zálečka. Pěkně Davide, makej, makej! Pěkně Davide, pěkně, pěkně, makej, makej! Dobrý! Pěkně dejme, na auto jsi taky přišel, nebo jenom tady? Jo, tam ne, jo. Pěkně dejme, makej, makej. Paráda, pěkný. Pěkně dejme, pěkně. Pěkně dejme. Tě to vcuclo na občerstvovačce nebo co? Tahá mě to levý stehno vzadu. Bubi, co tě to tam tahá? Na stehno to nevypadá. Pa, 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 pa.